Dějiny. Finština. Historia. Suomen kieli. Pravěk. Esihistoria. Doba ledová. Jääkausi. Doba kamenná. Kivikausi. Doba bronzová. Pronssikausi. Doba železná. Rautakausi. Starověk. Muinaishistoria. Středověk. Keskiaika. Holocén. Holoseeni. Feudalismus. Feodalismi. Říše. Imperiumi. Kolonialismus. Kolonialismi. Renesance. Renesanssi. Reformace. Uskonpuhdistus. Průmyslová revoluce. Teollinen vallankumous. Monarchie. Monarkia. Národ. Kansakunta. Kmen. Heimo. Archiv. Arkisto. Hrad. Linna. Mír. Rauha. Válka. Sota. Mezinárodní smlouva. Valtiosopimus. Král. Kuningas. První světová válka. Ensimmäinen maailmansota. Druhá světová válka. Toinen maailmansota. Obléhání. Piiritys. Civilizace. Civilisaatio. Bitva. Taistelu. Rytíř. Ritari. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Muista tilata kanavamme.